závodit trošku jinak. V téhle skupině je také Martin Vrba, Jirka Gajroš. Gabčana Kosová uzavírá tuhle skupinu. Tady s drobným náskokem vedoucí dvojičku Kuba Kovařík, Michal Prokop. Palík z milosti České republiky, holky dejte do toho všechno, fantastická skupina. Jak už jsem říkal, my budeme vyhodnocovat závodníky ve všech několik kategorií, které pro které tenhle závod vypsaný, ale jde nám samozřejmě o toho stěžejního, který vyhraje tenhle závod od pohár primátora města Otavy. Kovařík nebo Michal Prokop. Tak pojďme. Dámy a pánové, závod pohár primátora vyhrává Jakub Kovařík. Michal Prokop, výborný výkon a uvidíme, jestli Aleš Gorecký uhájí třetí pozici, nebo to bude úplně jinak. Tady je závod žen Měkola do cíle. A změnilo se nám to na třetím místě Vojtěch Vrba, Aleš Gorecký, Jan Jelínek, Matěj Remeš, ti všichni už jsou v cíli. Palík Zurák. Posledná výjíždí skupina žen v rámci českého šampionátu. Tam holky, pojďme na to! 1450 metrů do cíle. Ten QR, který je na registračním stanu, tak vám ty výsledky okamžitě naskočí.